Karolina Kubáňová a Linda Ševčíková, šťastné vítězky tady v prvním kole debla na turnaji v Brně, když porazili český pár Petra Kučerova a Denisa Pospíšila v poměru 4-6 a 12-10. Tak začnu u vás, Karolino, jak jste to viděla, ten debl? Tak debl, tak ze začátku jsme hráli jako takový průměr. Padalo nám to, padal mi tam i první servis, i druhý servis. A pak ve druhém setu, nevím, prostě se to zlomilo. Nešel mi servis, nešlo mi vůbec nic. A pak v tom tiebreaku to bylo poznat, protože jsem zkazala asi 80% míčů já, ne Linda. Jinak nevím, co bych vám k tomu řekla. Co Lindo, jaké je vaše hodnocení? No, já bych řekla, že ze začátku jsme spíš tvořili tu hru my a potom v druhém setu začali oni víc tvořit a my jsme udělali víc zbytečných chyb, no. Druhý set, ten jste prohráli 4-6, rozhodlo tady při vašem podání Karolino, kdy jste prohráli po Noedu, tak jak jste to tam viděla, ten moment? Tak jsem v tom gamu, myslím, že dala ESO. A pak hnedka v zápětí debla. A potom to bylo, myslím, že 40-15, to jsem dala debla, tak jsem si říkala, že nevadí. A to se projevilo můj špatný servis v tomto zápase, že jsem pak podávala přes druhý servis. A soupeřka to napálila přímo do Lindy. Můžu být ráda, že ji netrefila. A pak jsme hráli dlouhou výměnu i na síti. A měli spíš štěstí, tam zahrála na lineu. Mělo spíš štěstí, no. Vaselindo, zeptám, projevilo se to ten nevydařený závěr toho druhého setu i v úvodu toho tiebreaku? Soupisky tam vlastně vedli 9-6, měli tam nějaké matchboly, ale ty jste odvrátili. No, ze začátku asi trošku jo, ale pak nějakým zázrakem jsme stáhli asi z 2-7 na 9-9 a už to prostě nějak šlo, zase jak v prvním setu. Zeptám se vás, Karolino, kde jste tam našli tu sílu, nebo co se tam zlomilo, kde se to tam lámalo? Lámalo se to, tak první matchball byl na mém servise, tak jsem si řekla, že nemůžu dát debla na matchball. Tak jsem ho tam jakože prostě zahrála a soupeřka to vystřelila. A takhle nějak probíhaly i ty další matchbally. A pak když jsme měli matchball my, tak já jsem dala forehand do pásky, což byla škoda. Jinak nevím.